já co chci dělat a vlastně taková jako, nevím. Takže určitě je to skvělý, když víte. Já jsem teda jako nevěděla, ale nevadí. Já budu prostě živnostník. Kdy se naočkuješ? Nikdy. Čau, čauky. Jak se máme? Strašně zlo, děkuju. Odepšíš mi pak? Nevím. Ale vím, jako, že berou celkem dost. I se čtyřkama by tě tam potom vzali. Kamoška měla 4 čtyřky a vzali tam, takže si myslím, jako, že tě tam vezmu s čímkoliv. Nebo ne s čímkoliv, ale jako byla přesně jako nad čarou, ale jako je to takové, no. Já jsem jako si dala více oboru, ale jelikož jsme s kamoškou chtěli jít jako na stejnou školu a jako spolu do třídy, tak jsme šli na tohle. A já jsem jako, ona chtěla jít spíš na tu kadeřnici, než na ten druhý obor a já jsem upřímně si říkám, je to úplně jedno, protože já stejně nevím, co chci dělat, tak jsem šla do kadeřnici tež a jako, nevím, jako vůbec to nevadí. To je mega včo, jo, to je úplně v klidečku. To ani nemusí nějak hrotit. Těšíš se na Vánoce, vůbec se netěším na Vánoce, já jenom vím, já teďku jsem takové fázi, že pro mě to budou úplně nejlepší Vánoce a nevím. To je takové na hovno, no. To prostě někdo prostě se narodil do rodiny, ale zase někdo odešel a to pro mě budou ty nejhorší Vánoce, takže se na ně vůbec netěším a celkem zavidím všem, kteří se na ně těší a pomají tu vánoční náladu a úplně jo, tak užívej to Vánoce. Já vlastně ani jako na Vánoce možná nebudu doma, takže nevím. Jak to všechno bude, ale vůbec se netěším na Vánoce, je to takový pro mě, nevím. Vždycky jsem se jako čanovala, jsem mluvila, jsem vždycky po Vánoce a teď je takový jako, ne. Jsou já zvečkám, ne, vůbec nevím, kdo to je. Čauko, čauky, čauky. Prostě, sluší, děkuji. A kde budeš, kde budeš na Vánoce? Hele, to se ještě uvidím. S mamkou jsme chtěli jet, jakože mamka měla v plánu, že bychom jeli do Tater, ale to jako nevím, jestli pojedeme. Jako uvidíme. Jako nechtěli jsme být doma, protože prostě by to bylo takové jako divné letos. Ale uvidíme, možná budeme doma, možná ne. A kdo ví? Hej, Tome, jako já chci jenom říct, že už jsou 4, takže je to takové, je to v prdeli, ne, je to v pytli, ale na to jsme si už řekli, chápeš? A tak, no. Takhle, i kdyby jo, tak je to tajné. I kdyby ne, tak je to tajné. Nebo není to tajné, ale jako, i kdyby nějak kuka, tak to asi úplně nedávám veřejně, protože by to bylo strašné. Aj veru, čauky. Já dneska nějak dobrou náladu, nevím proč, ale ono to za chvilku zase přejde, to je jako, to vím. Kse dnes máš? Já se mám dneska jako fajn, já mám dneska tak jako dobrou náladu, nevím jako ani proč. Jako chvilka má úplně, si říkám, pane bože, úplně myšlenou staré, ale jinak jako úplně se dneska tak jako usmívám a jako dneska jsem taková jako juhu. Už od ránu, nevím, já jsem se zbudila, už jsem měla takovou jako skvělou náladu. Mamka mi donesla snídaně až do postele, tak mě to asi taky jako úplně nakoplo, nevím. To bylo taky pěkné dneska. Bezečko, oni tě do toho nepustí. Jo, to vím. To mi nemusí samozřejmě říkat. Ale nevím, moje kamarádka třeba není očkovaná a teďko jela do sekra, jak se jmenuje, já nevím, jak se jmenuje, někam do Itálie, nějakého města, vůbec nevím, a teď se tam dostala, jenom jako s testama, ale jako já vím, no, já takhle. Možná to vyjde, no bože, jsou spíš, ty vole, já tě fakt zabiju, hej, já tě fakt zabiju, já se tady pořádím, a nebo se na to můžeme vysrat úplně. Hej, ty vole, neřli furt. Ukaž, to je malovatka. Ne, to úplně nerada dělám, já prostě, já nevím, já úplně nerada ukazuju svoje malovatka, protože jich mám strašně moc. Ale, nevím, mě to strašně úplně vadí, já nevím prostě proč, ale strašně mi to vadí. Nevím, je to taková úplně,
takové úplně, to je taková moje srdcovka a já nevím. Jako ono je to divný, že mi to vadí, já vím, protože normálně jako člověk to prostě ukazuje, jako že ano, dívejte, tohle používám a já úplně, že ne, prostě ne. To si se omlouvám, ale jako ne. Ale jako dokážu třeba říct, když se někdo zeptá, že třeba co používáš na obočí, tak to já pak dokážu říct, ale že bych tady měla jako někomu ukazovat úplně přímo svůj jako make-up koutek, tak to úplně ne. Najdu teď zatím. Co? Ty vole, neumíš psát čárky, tak mi to úplně... Já nechápu tvé věty. No, to je jedno. Moje nejoblíbenější barva je černá a fialová. Mami, hej, můžeš se uklidnit? Furt. Ale něco, prosím. Ne, ne. Hej, já je fakt zabiju, hej. Já už mě už to pekazí na lvi. Sám mě už to pekazí na lvi. Oni mě vždycky dokážou tak naštvat a jako nevím proč ani, ale mě dokážou nasrát. Ne, budu tam zpět. Kde? Kolik přesej? A v kolik to pak jede zpátky? Nebo já nevím. My nejsme absolutně domluveni, já mě to úplně vytáčí, úplně nemám rada. Takové plány, chápeš? Úplně, aha. Úplně to vytáčí, úplně to vytáčí, úplně mám chuť nikam nejít. Já nevím, mám pak chuť se tykom vzít a jít spát. Ne, já to znám, ale chápeš. Já jsem nasrala, ale nečím prostě na mamku jenom. Jsem osvětlená a teď ne. Teď jo? A teď ne. A tak. A tak. No dobře se tě poslouchá. Fakt. Já třeba, já úplně třeba nenavidím svůj hlas, protože mě přijde, že mám takový úplně, takový jako strašně hrubý hlas, no jako já nevím, takový jako úplně divný. Ale je to hezké, vy jste úplně hodní dneska, já nevím. No tady dneska úplně každý vychodí a úplně takové jako úplně pěkné věci mi tu píšete a mě to úplně jako těší. A je to takové pěkné, úplně od vás, jste takový, jsem včera, kdy jste to napsal dostat, pokačko. Můžeme to napsat na Instagram, ale protože mám letět, že jo, a to je Instagram lepší, protože to mám jakoby na tom, takže bych to viděla hned nejlépe. Chápeš? A nemusím čekat 10, 50 milionů biliard let. Protože to bude to úplně složité a já se nudím a proto jsem si zapla streameček. Prostě ji nepochopíte, prostě nepochopíte. Mám úplně, nevím, alergii už dneska na všechno. Čauky, jen jsem ti chtěla říct, že je to dobré. Co máš za telefon? Mám iPhone XS. A je to skvělý mobil, nikdy bych ho nevyměnila za nic na světě. Úplně. To je 15, ne, bude mít za fluk 17. Jakože pár měsíců má už jenom. Už jenom pár měsíců. A je mi 17, což je mega divný, protože prostě ještě před chvilkou mi bylo 13. Hodně divný. Protože budu v Hánoce. Ne asi. Jo, no. Tak to je hezké, když jsou lidi na mě hodně, no, protože budu v Hánoce. Ale to nevadí, to jako nevadí. Já si vážím i tohohle, jako v chápete. A tak, no. A tak. A tak. A tak. Hej, mě to dělá úplně ten satelitní hubu, úplně taková koupa. Takovou jako nafouklou, jako bych, já nevím, měla napíchaný rty. A úplně mi to posouvá zuby horní. Ježišmarja, to je hnusný. Jak si udělala, že máš to, nevím. Asi jsem lidi zajímala tím, jak jsem byla trapná. Nevím. Nekuř. Dobré. Dobré, dobré. Máma zase řve, ne? V čem to chápeš to? Máma zase řve, ty vlka. Mami, hej, uklidni se, fakt neřvi. Liliano, ty neposloucháš? No, já to slyším. Se dostanu bytku. Teska... Co? Já to? A já to? Musím jít asi vyfackat ty děcka, protože oni jsou plně na facku. Plně na facku.
Ne, já jsem hodná. Já jsem hodná dneska. Já dneska nikoho být nebudu. Od kolika kouří Vapo? Hej, tohle se není Vapo, ale Vapo jsem si koupila první ve 14. A to jsem měla bez nikotinu. Pak jsem jako přestala, nebo já mám tady pořád, pak jsem si koupila další a to jsem použila jednou a pak jsem to jako nechala tak jako na okně a tam to jako taky už tak rok asi. A teďkom vlastně od asi 15 s nikotinem teda, no. A tak, no. A tak. A tak. A tak. A tak, no. Ale mám jako pořád i nulkový likvid, ale to nepoužívám, protože prostě nevím, je to pro mě nemě takové slabé a takové. A mám, kde. Nikdo je zapíše, dobrý, nevadí, tak to jako vůbec nevadí, já tady nemusím nic číst, jo. Dnes ti to sluší, děkuji moc krát, jsi to pohodně dneska, dneska mi tady píše každý a já nevím, jako prostě, jako proč se to jí tak hodní. Říkal, už skrošně opět, ano, máš ty své depky, já neměla nikdy depky. Jako, já měla depreze, ale teď jsem jako v klidu, já jsem přímo jako na ordinované, chápete, deprese, ale ne, já mám takovou tak jako šťastné období, takže moje deprese jsou takové jako v klidu, takže jako, nech se neprojevují, je, protože deprese jsou jako nemoci, které se to jako nevylečí, ale nebo jako, dá se to vás, nebo nevím, ale prostě teďka jsou v klidu, takže neřeším hovna, jak se máš, mám se skvěle, co máš na notebook, mám MacBook, no. Čistě až obočí, dělám si to gelem na obočí, úplně takovým jako obyčejným, stačí úplně jakýkoliv. Ale momentálně ho nemám jako ani nějak namalované, protože teď jsem si nabarvila ty vlasy, takže si to namaluju obočí. Ale jinak si dělám normálním jako černým gelem, protože většinou mám černý vlasy, tak mě nemám, takže ho nevím. Ale já si to jenom obkresluju, mám prostě takový jako dobrý tvar obočí celkem, což jsem jako ráda. I když teď mám takový jako celkem velký, musím to ještě upravit, ale jinak normálně gelem, no. Hej, to vypadá, že se mi odlepuje řasa, ale prostě ono se mi neodlepuje, tak to tomu, moje nervy. Tomáš, ano, těší se na zítra. Proč na zítra? Ach jo. Já beru a ne. Na depresi, ale depky. Je to rozdíl. Ne, měla jsem deprese. A vím to moc dobře. Protože jsem to měla naordinované přímo od psychiatra, takže asi vím, jestli jsem měla depky nebo depresi. Takže vím, co jsem asi měla. Když dole necítíš taková brzna? Ne, takhle mě to ani necítím, já nevím. Taková jako v klidu.